Jsem velmi rád, že tady vzniká tento park. On samozřejmě bude mít úžasné využití i při festivalech hudebních a podobných akcí, které se zde budou pořádat, protože bude těm účastníkům poskytovat přirozený stín a zcela jistě ho budou účastníci těchto akcí velmi intenzivně využívat. Ten dnešní den pro mě je vůbec dnem sázecím, protože shodou okolností musím odjet dřív odsud právě, protože jedu na jiné místo našeho města, kde se budou vysazovat díky další společnosti další stromy. Já skutečně děkuji, tady zaznělo děkování už mimo jiné městu, tak dovolte mi, abych já poděkoval pánům a jejich společnostem za to, že o zeleň dbají, že tím taky přispívají našemu městu, přispívají jeho obyvatelům, přispívají jeho návštěvníkům a myslím si, že o to jde. To, co děláme, musíme dělat tak, aby to prospělo lidem. Takže děkuji.